Takže, co se nám tady peče dneska? Jo, a to je... Ja. Harmonogram na dnešek. Jak je? Harmonogram na dnešek. Nemám nic lepšího na práci. Jenom dělat maturitu třeba. No nic. Budeš to moderovat dneska. Ano. Nechci to... Řekne, stop, přestaň, tady přestaň. Tady přestaň, tohle se nám nehodí, teďka do videa. A řešil jsem různé projekty v Indonésii a tak podobně. Mi umírali ty spolupracovníci tam, že chránili určitou oblast a dělali tam zpravodaje a potom jsem se dozvěděl, že zemřeli a v té oblasti se za týden udělá nová plantáž. Že čím víc jsem se dostal vlastně do těch detailů, tak tím víc jsem byl takový skeptičtější vůbec k tomu postoji ochrany té přírody a co je vlastně teda správné. Extinction Rebellion. Mají vlastně akci, které jsou viditelné, občanské neposlušnosti a samozřejmě mají jako to vymyšlené jako něco jako šoková zpráva, aby si přitáhl pozornosti veřejnosti, ale potom je celá řada jako lidí, kteří pracují zatím a mění ten systém pomalu a není to vidět, ale vlastně oni potřebují oboje. Věcí, ale tyhle lidi to berou fakt hodně vážně, ale zároveň se mi líbí, že takhle umí jít tím příkladem a vlastně jakože začít od sebe a změnit tak ten celek. Mě vadí vůbec na té problematice, že málo spolupracují nebo že si vůbec nevychází vstříc, protože jenom v té Indonésii máme jako české asi 4 organizace, ale navzájem spíš bojují proti sobě, než by si jako pomáhali. Ono to právě odráží tu určitou vyzrálost těch lidí, že jako právě je pak potřeba pracovat s tou věcí jako celek a vyhodnocovat to ve větší šíři. Je to o tom svém balancu trochu, aby si každý našel. Já teda souhlasím s tebou, Petře, že jsi říkal, že vlastně všichni protestují, ale nikdo neví, co s tím dělat. Jako třeba oni byli na nějaké demonstraci Fridays for Future a mně to vlastně přišlo hrozně utopistický. Pokud tam nejsou lidi, kteří to domyslí a kteří budou vědět, co s tím dělat dál, tak to je jako neřešitelný. Ta korona krize ukázala, mám pocit, že existuje alternativa, že nikdo si předtím nedokázal představit, že by letecký průmysl nebo masový turismus vlastně například nebyl. My jako ti privilegovaní šťastní Evropani, že jsme tady, tak my si právě musíme uvědomit, že my jsme právě ti, kteří se musí nějak omezit a kteří si to můžou dovolit, aby něco udělali. Ale já jsem zároveň tomu strašně skeptický, jako musím to říct, že mně se líbí, že takhle jako přemýšlíte, ale že potom, a jedna věc je vidět právě nějaké videa, dokumenty, ale potom čelit tomu, té velikosti té přírody a toho problému a jak je subtilně jako ohromující, že v Maroku jsem byl na poušti, ještě na mapě je to stále jezero, ale tam vlastně není voda a je to jako ohromitánská pláň. Vlastně nás je prostě strašně moc na té zemi. Že, nevím, třeba energeticky to prostě mi přijde, že není možný jako korigovat, jakože mi přijde, že nás tady až moc, aby to šlo jako vyřešit, že nevidím řešení prostě vůbec nějak, ani z hora, ani ze spoda, prostě nevím. Já jsem byl na ekologickém projektu právě na Kaukazu a tam to je podle mě podobně jak na Ukrajině, nádherná příroda, ale vlastně vůbec neměli vyřešené odpady, chemické továrny. Hodně řek, které můžou vzít odpad, hodně vody, hodně ledovců, takže vlastně tam to, takže ty lidi vnímají dokud je to vlastně zdroj obživí ta příroda a nepotřebují ji chránit, tak ji nebudou chránit. A my jsme tak nějak jako lidský asi stavěni na to konat, až když je to jako špatně, tak se zachraňovat. No já myslím, jako, že ta motivace nikdy nebude opravdová, dokud se nevytvoří pocit stavu nouze. A z toho důvodu i jako nefungují vlastně tlaky z vrchu. A vlastně já myslím, že ta emoce je to, co může být tím jako tou opravdovou hnací
silou. Tam jde o to, že vlastně co dělají ekoteroristi, řekněme, to je vyvolání pocitu stavu nouze přes negativní emoce. V tom je ten problém i s jak se jmenuje, s Grétou. Ona víceméně jde hnedka proti lidem negativní emocí. Vyvolává automaticky, že se tomu ty lidi zavírají, protože prostě spoustu lidí nepotřebují vnímat jakoby další krizi, další bolest. Asi se to nedá přinést pozitivně, ta zpráva o té negativitě samozřejmě. Ale co myslím, že jde, je přes pozitivitu jakoby dostávat lidi k sobě. Mně přijde, že tohle docela dobře funguje právě přes děti. Se mi zdá, že kdyby ty děti byly třeba víc v přírodě, že by k tomu měl větší stav, že já si třeba nedokážu představit, že bych k tomu měla takový stav, jak mám, kdybych jako v té přírodě nevyrostla. Tak pojďme ven. Jdeme.